Tak já si myslím, že to byl z naší strany velmi, velmi povedený zápas a myslím si, že i ze Vsetínské opravdu to mělo podle mě úroveň nadstandardní na šanci ligu. Bylo to rychlé, bylo to svížné, mělo to takový drive, přišlo celkem dost lidí, jako vždycky tady. My jsme dvě třetiny si myslím, že jsme byli trošičku lepší v herně. Třetí třetinu, tam teda nás Vsetín zamkl zhruba 8 minut, byl neuvěřitelný tlak z jejich strany, lítalo to tam ze strany na stranu. My jsme to trošku se snažili sklidnit timem, moc se nám to nepovedlo. Nakonec z toho pramenila po jejich krásné akci gól na 2-2, takže asi zasloužená remíza a v prodloužení my jsme udělali jeden fatální kicks, který se ti nepotrestal a to samé se stalo na druhé straně. My jsme naštěstí dneska byli šťastnější s Třebíči, nám to třeba 3 dny tomu nevyšlo, takže jsme rádi za tohle vítězství, protože tady se hraje vždycky těžce a hrát se těžce bude. Ale dneska opravdu jako musím kluky pochválit a odehráli to výborně z naší strany. Tak v podstatě s tím musím souhlasit, jak to řekl Vlasta, my jsme hlavně, tak jak jsme končili, tak bychom měli začínat doma ty zápasy. Tady to vždycky bývalo zvykem, že ten úvodní nápor býval velký a většinou z toho nějaký gol padl. Dneska těžko říct proč, ale ten vstup měl určitě Feridek mnohem lepší než my. Byl všude dřív, bruslil výborně a dostával nás pod tlak. My jsme měli za první třetinu snad jen 6 střel. Samozřejmě částečně to bylo i tím, že jsme hráli 3 nebo 4 oslabení, teď přesně nevím, ale i tím se dostal soupeř víc do hry, ale je to prostě tak, jak to říkal Vlasta. Byli živější a měli víc určitě ze hry. Dá se říct, že i ta druhá třetina nebyla ještě z naší strany tak dobrá, ale myslím, že už jsme se trošku zvedli. Pak v té třetí třetině jsme tam trošku udělali pár změn, chtěli jsme vidět, jak i na to kluci zareagují, nebo jestli tam najdeme nějaké nové vazby. Myslím si, že tam něco nám to ukázalo, že pak ten tlak jsme si na závěr nebo od tě zhruba 10. minuty vytvořili velký a samozřejmě jsme rádi za vyrovnání a to prodloužení už je hop nebo trop. V podstatě jednu velkou šanci Tonda tam měl v podstatě skoro do poloprázdné brány. Golman ho vyčapal a pak jsme zapomněli za sebou, jestli to byl Vojta? Vojtu Tomiho a tento zkušeně vyřešil ten samostatný nájezd, takže, ale myslím si, že jak to řekl Vlasta, že dneska jsme viděli hodně svižný hokej na přípravu a bylo to hodně rychlé a takové, myslím, že se diváci nenudili. Samozřejmě jsme chtěli vyhrát, ale byl proti nám kvalitní soupeř, takže dobrý zápas a věřím, že v lize to bude tak pokračovat a ještě gradovat. Hlavně, abychom hráli, aby už ten koronavirus šel do prdele s odpuštěním a mohli jsme doma hrát před lidma a ať se to hlavně odšpuntuje a hraje se.